Hello! Vítám vás u dalšího Let's Playe z hry Risen 2 a utíkejte, protože nás někdo čani nehybej. To jsou piráti. Proč pro nás jdou? Piráti. Černý pes. No to je úplně úžasné jméno pro piráta, že? Další pirát. Hej, ale... No, já jsem vlastně tady skončil... Tak jo, černý pse. Štve mě, že se střídají. Já jsem vlastně chtěl zjistit, co jsou zač, že? A zjišťuji, že to nejsou moc přátelští piráti. I když jsem pirát i já. Ježiš. Hele, ty cvoku, vypadni. Ale já mám grok. Hehe, on ho hitnul. To byl vec, to je idiot. Já vím, no, odvetný útok, já ho ale pořád neumím. Už se mě na to někdo na YouTube psal. Hele, aha, o ty jsem se měl postarat, jo? Ještě, že mám svoji zbraň, jinak bych byl úplně v řití. A se nemůžu zaměřit na toho. Tak pojď ty, vedle. Jo, toto mě štve, proč vedle? Zatím nechápu, jak funguje ten odvetný útok. Teď jsem mi kopl oba dva. Já si radši dám tady tu chcanku a teď budu doufat. Doufám, že mě to trochu... Černý pes už bude černý mrtvý pes. Tak. Jo, já si to radši uložím teď. Já vím, že hodně používám lektvary, nebo co, teda ne lektvary, grok, já používám grok. On se tady bugl v palmě, hele, dívej se, chudáčku, no ježiš, poser se. Tak, asi v řití, pirátská šavle, černý pes u sebe měl zlatou misku, dýka černého psa, tenhle měl u sebe nic. A čani, čau. Jdeme tam do toho tábora to trochu prozkoumat. Musel jsem si ale tyho vypít dva grogy, něco proviantu a ještě ty seš tady, co tady strašíš, deřitě, tak pojď piráte. Ono tohle, to by měl být vlastně, ono... To by měl být odvetný útok. Ty vole, on je u něho tak blízko a vedle. Takže jo, takže... Zabil jsem je, samozřejmě truhle je zamčená, cené předměty. Ne, já už to nechci číst po druhé, já chci tady ten, driák. Toho nemůžu vzít. To je asi nějaké na hovno. Já jsem si všiml, nemám to nějaké přesvícené, mně se to zdá přesvícené. Není to přesvícené, ono to tak jako... Jenom opravdu vypadá. Opět uložím. Tady je nějaká... opica. Tak jo, to by bylo. Co vlastně dělám je, že prozkoumávám ostrovy, ale teleportující se ohnivý pták. Hele, tam máš čani, nech mě, dívej se, čani, čani. Prosím.
Já tady zdechnu, díky Čani. Tak já nevím, na koho mám útočit do prdele, už co štve. Kurňa, nikdy jsem takové problémy s ohnivýma ptákama neměl. Co to tady je? Houba poku, to je proviant. Takže jsem doplnil zásoby a ubral jsem ty dva. To já vůbec nevím, kam jdu. Já jenom doufám, že jdu dobře a že... prostě jdu dobře. Někdo mě hází o kokosové ořechy. Hele, už tam skáče třetí. Tam vzadu. Opravdu soubojový systém je to, co mě na téhle hře extrémně nebaví. Úplně mě to dokonce sere. Nemám to rád. Tady se to zase cestí, kurňa. Tady je zase něco. Tihle na mě bez tak budou zase útočit, ne? Ne, pandu. Oh, Gucho Shek. Huh? You do not. The kind that... What is that? What are you... That... Fur... I am here to... I need to prove I have the strength. Why do you... It... We all... If I am Tonka, I can help keep my people... The Marakai... Go through the... It... Dostanu se do vesnice, takže tadyhle je vesnice. To znamená, že bych tam mohl něco koupit nebo prodat. Ježíš, co to zase je? Počkej, já si opravím sluchátka, tak. Tady je cosi nahoře, já se tam podívám. Vy asi nic nevidíte, já i hned... Cokoliv, to někde seženu louč, já myslím, že tady mám dost těch loučí. Kurňa, kde mám? Tady pochodeň. Tak. A hned ji musím odhodit, bo tady je netopír. Kam utíkáš, hrubý netopíre? Netopír nic moc. Tam je další svinstvo. Já pořád ukládám, já jsem si zvykl, tady je další netopír. A tady na útesu je bedna, která je zamčená, ovšemže, jak jinak, ale já, aha ne, dobré, Čani je tady. Tak tady jdu vyřídit ještě tady s těma, vazu jsem dlouho neviděl, termití, pojď, pojď. Nebo to ne, je něco, nějaká jiná podpora. Ale tak to je asi něco jiného, protože to nikdy jsem neviděl nic, co na mě pivalo nějakou zelenou tekutinu, nic. Takže to vezmu a pofrčám. Projdi touhle jeskyní, no jasně. Asi jsem neměl skákat na to. Teď já vycházím z jeskyně. Projdi touhle jeskyní, ano. Dobrá rada. Aha, dva. Kurňa, tak vy máte za tohle svůj tábor, nebo městečko, nebo co, a máte to plné netopír. Postl, aha, to je jenom asi takhle jeskyní. Krysa. Jsem venku. Co to tam je? Rudná žíla. Nemám krumpáč? Já myslím, že tohle to... Pambuleči!
Můžu odhodit. S tím si pokezat nemůžu. Takapo, Gucho. Jo. Why is it? No, but you can keep it, mate. No. Pirates bring death. I am Chani Kit. This is Chani. Then you will. I can. I am. You mean you want to become. Chi. My spear is quick. There is no. Once I killed an. And with powerful voodoo. Mluvíš do svého sebejistě, kámo. You. Always. I. But see where he's caught. Even. Nemám na tebe náladu, kámo. Já nemám chuť už dneska s nikým kecat. Já chci opravdu jenom činy. To už jsme dělali dva let's play, že jsme pořád s někým kecali. Já mám prostě najít cosi. Maracíská skryté údolí expedice, velitel. No, já vím, že jsem s Chani, asi bych se měl vrátit, ale co to je? Aha. You better go see Corrientes first. Aha. Takže jsem to našel. A pirate? You've got balls. Look, we're not. Yes. I'm looking for Captain Gus. Garcia. We had a few run-ins with Gus. Still doesn't. Takže jo. Takže úspěch expedice. Takže našli jsme to, co jsme potřebovali. Well, we can help each other for one thing. You scratch my back. We're here to help. And in return. Alliance. So how about you? Have you got? Yeah. Je, děkuju, zachránil jsi mi život. Well, we know the fight. Problem is, there's only one hidden entrance leading to it. And I can't find anyone to tell me where it is. You find the. Samozřejmě to udělám já, že? You had any grief with pirates on the way here? Bastards hit us with an ambush on the plateau north of here. Sliced a few of us up. And then vanished before we could do anything about it. You know where. Probably looking. The end. Help me. What? Not much. You are plenty of. I. One of my men ran. You see him? You. There's only. There's you. What are you. What are you looking at? Co to je? Ask the. Aha. Skat něco. So who. I. Things. I got my trouble. Such. Those pain in the ass. Spoke. Let me guess. Orders for. Tell. But now I'm supposed to go. And it doesn't. You make pistols. I'm no Master Godin, but I manage well enough. I can teach you it. These grave robbers. Of course they are. Plundering. The old chieftain himself is after me to do something about it. Takže ty mě můžeš naučit dělat pistole. To já nepotřebuju, i když bych mohl. Počkat, uč mě. Protože já s tím moc střílet neumím. Ne, nechci umět vyrábět střelné zbraně. Rychlejší nabíjení je docela dobré. Can you teach me about pistols? You need steady range is a problem. And your problem. Takže asi jsem neuměl do teďka nic moc s pistolema. Určitě se chci zlepšit a nemám dost zkušeností. So where do you. Jinak Kunia je takové horko lidí, že já nemůžu ani mluvit. Já ten let's play jsem chtěl dělat, protože jsem si to chtěl zahrát. Tak mi nezbývalo nic jiného, než to natočit, opravdu. Jsem to tentokrát, fakt jsem měl spíš jít na zahradu a Kunia se chladit. Tady to vypadá docela velké, tadyhle je zase nějaký chrám. Návrat na letě, ne. Odsud, ale jo. Old camp, starý tábor. Takže asi bude zase. Takže nemám konkrétně úkol,
Ale řekl bych, že budu muset jít tadyhle s tou soutěskou mezi horama. Tadyhle. A nebo Tudma. Tady je taková velká jakoby jeskyně, ale spíš bych se porozhlédl tady po ostrově. Je to tady samý koridor, vidíte, že opravdu ten Risen je pořád koridorovější, jako takhle ten. You look like a man with a... Počkejte, že ty mě můžeš naučit boji šaulí, ale já bych potřeboval někoho, kdo by mohl se mnou obchodovat. Aluat, are you look? Just curious. Curiosity is a gift from the spirit. I read the signs and... A ty černošky se mi tady docela líbí. Ty černošky tady v téhle hře. Ukaž mi, co máš na prodej a já bych ti něco prodal. Tady si můžu koupit asi... Vidím, že máš nefrit zuby okolo obyčí lepka, co jsou tady tyhle ty ingredience. Od vůdu panenky po nefrit jsou základní ingredience pro výrobu vůdu panenky, konkrétní vůdu panenky. Tohle můžu prodat palaše a pirátská šavle. No, pak můžu prodat ten můj starý klobouk. Ne, ten nemůžu vlastně prodat. Kořist, černá perla, určitě kost, sekira, vůdu panenku si nechám, lovecký nůž, lopata a klíč. What? Ale asi jsem nezískal moc peněz, ne. Dýka černého psa nelze prodat, co to vůbec je? Poškození 50, je to vrhací zbraň, aha. Tak jo, já si to opět uložím. Tyjo, to už musí být, tyjo, hodně toho je. Takže teď mám na výběr, vlastně nemám na výběr. Opravdu tady tyhle si úkoly těch, podotýkám, že těch si nevšímám. Opravdu se snažím se jí nevšímat, i když mě to tady plete. Tady je tajný vchod. Artefakt, to je moc těžké. Mazaný kapitán, tohle souvisí tady tyhle dva spolu. Bones? You're late. You know me? No. You are the one. Only thing I'm searching for. Well, is there? Ty jo, teď. You. Is this my? What? He's so... That would... What exactly? Co jsi viděl? Black. The... You... She... Takže kámo, ty nic, ty zales. Já vím, že bych měl dělat ty nepovinné úkoly, ale nemáme moc, ne, času. Času mám Habakuk, akorát, že smaragd mušle zlato, ale počkat, já se podívám tady. Co zde je a není, co od tohle chrámu můžu čekat. Většinou jsem v každém chrámu něco našel, to je divné vždycky. Co to vepředu přede mnou je? Mrtvoli. Nový úkol nahá těla. Že mám nový úkol a asi budu ho muset vyřešit, tady nějaká páka. Do prdele. Čani, kde jsi? Netopíři. Do prdele. Cípněte. Ne. Uh,
Takže to jenom zavírá a otvírá tady ty dveře. Já si to tady radši budu kládat a samozřejmě si zahraju na vykradače hrobek. Robin, zlaté žezlo a mísa. Takže máme před sebou samé nahá těla. Polonahá, tady je oltář. Aha, tyhle zlaté masky mi přece dal ten, takový ten obr, takový ten, asi je mám pokládat tady do těch chrámů. Aha, takže tady je to jenom takhle průchozí. Nikde nic víc, nic míň. Aha, tady se to zavře a tam otevře. Asi tady nic víc už nenajdu. Akorát mi furt leží ten úkol nahá těla. Já to zkusím jinak. Ale ono už se to tady zavřelo taky. Ačka, toto. Aha. Počkej, proč? Proč? Tak já to načtu. Nevím, asi už jsem tu masku prostě neměl brát. Aha, já to mám uložené už tady. A co takhle načíst? Ne. Musí to ukládá takhle čudně. Že to je jedno, nebudu to řešit. Nahá těla prostě jsou nahá. Necháme je, oblíkat je nebudu. Čani, ty jsi až tady. Třeba by si k tomu měla nějaké vysvětlení. Ani nevím, kam jdu. Aha, já jsem měl jít tadyma. Tak to je jedno, projdem se, co? Cestou nazbíráme XP. No, myslím, že útoky zbraní jsou najednou trochu účinnější. To rozhodně. Tady vidím další rozvaliny, asi tady bude další chrám, kde bych měl asi položit další masku, pokud jich mám teda víc, ale tady asi jsou opravdu jenom ruiny. A zamčená truhla ovšem. Nejraději bych se naučil konečně ty zámky páčit. Ona to stojí, myslím, tisícovku. Neříkej mi, že když neprodám tady ty rubíny. Mě to nezajímá, ale asi pěkná celkem, pěkná černoška. Počkej. Ufu. Exotka, mísa. Zlaté žezlo, zlatý nuget, smaragd, rubín. Modla. Modla. Já si myslím, že tohle můžu prodat. Tak jo, máme 2100. To znamená, že já dám teď mapu a dám navrátit se na loď. Ježíš, textury. Teď nastavím kurz na Tartarigu, kde mě naučí jeden pirát, hodný pirát. Ne, prosím, mě tam naučí jeden člověk konečně páčit zámky, což si myslím, že přijde vhod, opravdu bez toho se nedá
Všude jsou kolem mě zamčené truhly a já tady loser neumím ani tohle, no vím, že tady tenhle ten. Ukaž. Takže ukáž, jak otevírat zámky. Any tips for beginners? Someone sees you nicking stuff and they'll usually some blokes. No. Oh. Takže mám nějaké zkušenosti s páčením zámku a viděl jsem to v některých gameplayích, let's playích a vypadá to celkem slušně, takže já se vrátím zpátky na ostrov. Odkud jsem přišel, od té zátoky. Tady. Jsem se teď úplně unesl tím pohledem. Takže jsem opět zpět a můžu pokračovat dál od vesnice. Tady, kde jsem skončil a... já se nasměruju a půjdu teda tady tou tady tou přímou cestou. Tam, kde si myslím, že by mohlo být ten skrytý tajný vchod. Kokodril! Aligátor! Berli! Do prdele! Čani! Kde vězíš? Já jsem si tě nevzal! Já jsem blbec, já jsem si tě nevzal s sebou, promiň! Teď toho budu litovat. Ten aligátor má kurně velký stisk. Nic, pohoda. Jsem napaden a nemůžu na loď. Vypadá, že je to v klidu. Jo. A vezmu si čáni. Takže čáni už mám. S čáni to samozřejmě půjde mnohem lépe. Co já udělám je, že se vyspím do dalšího rána. No, takže zatím jsem nic moc neudělal a 30 minut nám už pomalu končí. Ale jak mě znáte, já než se k něčemu rozhoupu, opravdu mi to trvá. Akorát už mám aspoň ten správný směr snad. Tady jsou prostě bažiny a aligátor, no. Já si hru uložím. A... Snad se mi tam příští let's play podaří dorazit. Jo, jdu správně, takže tudma by měl jít asi nahoru. Vsadím se, že budu muset Garci Yuyayi vyrobit... vodu panenku. Určitě. Proč ne třeba barbínu? Já bych chtěl barbínu třeba vyrobit. Hele, nebyl jsem tady už. Byl. Hele. Jo, tak tohle je ta slavná... Já jsem ani nic nechtěl. Ani jsem se nějak nesnažil. Já jsem to prostě projel... A hotovo. Takže vím, že jdu asi špatně. Jo, tadyhle asi... Hele, hele.
jsem to objevil? Šutry. Tajné šutry. A už mi tady brní mobil, tak já vylezu tady ty šutry a dostanu se k tomu chrámu lidí a uvidíme, co příští let's play zmastí. A tady jenom truhla. Teď se zabiju ovšem. Tady jsou taky nahoru nějaké ty. Šutry. Grog, krumpáč, zlato. Takže už mám mají krumpáč, pozbírám to tady, to zlato. Takže tady byla nějaká skrýž a... Lidi, v příštím let's play budeme hledat... Budeme hledat a co než vchod tam do toho chrámu, nebo prostě... Jak se tam dostat? Já bych řekl, žal, že to tady má, tady tahle cesta na svědomí. Ještě to prozkoumám. Myslím, že jsem to prostě našel, že jsem... Takže tady je pár netopírů, zabiju netopíra. A tím bych se s váma u tohle nudného let's play rozloučil a příští měsíc, kecám, příští let's play to bude zítra. Bude, doufám, že zajímavější. Když tak mi můžete napsat, jakou cestou se mám první vydat, ale já si myslím, že tam nic nebude a tam se mám vydat. Když tak mi napište, kam mám jít. Tak jo, zatím čus.